neobjasněném případu. Co pro vás můžu udělat, pánové? Jde o vraždu šerifa Cola. Chce najít pravdu. Tak vážení, tohle je slečna Charlotte Blesová. Moc vám děkuju. Nikdo si nezaslouží trest smrti, slečno Blesová. Ale když se do práce zaplete láska... Je sexuálně frustrovaná. Sexuálně frustrovaná je tu 40-letá ženská posedlá čurákem z basy. Všechno se ještě víc zkomplikuje. Ležej na mě. Nemám na tebe šát. Ty jeden hajzle. Začínáš být tím případem posedlej. Matthew McConaughey, Nicole Kidman. Ve filmu... Zdá se, že ho jako jedinej považujete za nevinnýho. Reportér. Ve čtvrtek ve 20:15 na Joy Cinema.